bydleli. Takže tady pokračujeme. A snažíme se nějakým způsobem dokončit tu podsadu, která přijde pod ty nádrže. Ještě se to musí teda samozřejmě, jak jsem řekl, ještě dáme podložit a zajistit. A budeme to nějakým způsobem muset už i zkusit zateplit. A potom udělat samozřejmě ten předek. Bohužel přijde skalná vata tady do toho rámu. Musí se to zajistit tou sítí, aby to hraboši neprožrali. No. Snad už se to trošku hulnu a už je to nějaký týden tady vemu a dělám, musím dořezávat takové kousky, takže to je, ten konec je atypik, to mi nevyšlo, jak jsem to chtěl. A tady ještě jde různá hloubka, jo, a teď se to tady ještě vrtalo metrovým vrtákem. Jo. Tak všem kutilům zdár a ať se daří. No.